600 metrů přes Václavák, tady 20 metrů pro něj nebude vůbec nic. A poběžíš. Skákej s tím. Kulkovi se připraví Michal Slivoň. Na Michala se osobně těším úplně nejvíc, protože co jsem měl možnost ho vidět. Tak jdeme na to. Jirka Traučík! Dělej! Dělej, dělej! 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 Běží, běží! Dělej! Jo, opět 3 sekundy na zpátek! Jirko, to je to lehčí! Dělej! Pojď! A poběž! A běž, běž!